cigáni na výletě. Já nevěděl, že točí, já tady pozoroval. A on točí. Ačkej, já můžu asi udělat fotku takhle, když tohle zmačku. Teď. Jo. Za mnou, vole. Vole, tady taky. Komu říkáš, vole? Ale Šmíř, my se nás zvoníme. Dobrý den, dobrý den. Na Facebooku. Neskoušej, že? Nebudu v žádném videu. Hovorek z náměstí. Ty vole, pornočára, ta se mi tam hodí, jo. Ta to zachraňuje. Krásný dobrý den, máme přejezd Janovic na Půhlavou, kde je servisní zóna 56. radičního Bachlatovi. Tato soutěž je druhým podnikem Sonax, myslím se České republiky Rally. Vás všetky zdravím. Zase uhovoru z auta. Tentokrát stojím na dálnici pro změnu v koloně, takže ideální na povídání. Na D5 se tady tam jela záchranka, asi tady budu dlouho. Takže uhovory z auta po rally Šumava. Pořád se směju, pořád se nemůžu přestat smát. Jsem hrozně šťastný za Rally Šumava, za to, co jsme předvedli. No, vezmeme to od začátku. R5, Honza Taláš, řešilo se to dlouho, jestli pojedeme Šumavu. Nakonec se povedlo. Jsem rád, že jsem mohl jet s ním zase. No a měli jsme auto stejný jako na Barumce, takže druhý start s tím samým autem, úplně tím samým. A bylo to vidět, že jsme s ním už jednou jeli. Mě to auto přestalo tak nějak jakoby překvapovat v určitých chvílích, už vím, co jsem mohl čekat.
myslím si, že během shakedownu jsme jakoby se naladili tam, kde jsme skončili na Barumce. A pak jsme tak nějak jeli, myslím si, ne špatně. Upřímně, čekal jsem, že pojedem trošku pomalejc, ale co jsem tak pochopil hned během pár prvních kilometrů, tak prostě to auto funguje. A Honza to pochopil, jak to funguje, a prostě s tím umí jet. Ten Honza je prostě závodník. Stačilo málo a jak jsme mohli vidět například na posledních dvou RZ-ách, tak už umí jet rychle s tím autem. Říká, umíme, tak umíme, dobře. A no prostě nějak jsme jeli, čínovský okruh, jasně, tak policajti už to nevydrželi v koloně, no tak si zapli majáky a jedou napřed, že jo. Logicky, co tady budou čekat, já chci taky maják. Myslím si, že jsme si dobře napsali. Nejdřív jsem si říkal, jakože úplně asi ne. Já jsem říkal, kurva, tady to asi neučtu, to bude moc informací. Ale nakonec nebylo, nakonec jako dobře, myslím, že to bylo napsané. Snad to bylo i nějak dobře přečtený. Sobota jsme si hrozně užili, pátek večer samozřejmě okruh čínovský. Hned první, ne, věc. Jedeme na čínovském okruhu a na špici odbočka, tam bylo takovejch mraky lidí, že ta odbočka normálně splynula s těma lidma, nevěděli jsme, kde ta odbočka je. Normálně, já jsem to taky neviděl. Takže jsme ještě brzdit dřív, pak přidat, ještě jsme museli, no. Mraky, mraky lidí, světlice, všechno, a my jsme nevěděli, kde ta odbočka je. Ale tak v druhém a třetím podjezdu jsme věděli, dali jsme si pozor, hlídali jsme si kola, neodbočili jsme ani brzo, ani pozdě. Všechno bylo správně v obou průjezdech, jak tam, tak zpátky. Takže jsme se hezky, je bylo to i hezký na rozjetí těhle 23 ostrých jako před pořádnýma vložkama, to je prostě super. Jsme mohli prostě zase dál se posunout s tím autem. Já nevím, proč mi na tom okruhu to nějak nešlo číst, nebo jako jo, ale jak mi to vůbec nesedělo do tempa, nebo jestli jsem chrápal ještě u toho, nevím. Ale jak jsme přijeli na první vložku, jak už to bylo dobrý, tam jsme to konečně nějak sedlo. V sobotu jsme se strašně svezli, naštěstí nepršelo, byly nějaký jako fleky, místa mokrý, ale dopadlo to dobře. Ta klimatizace mě zabije. A takže jako fakt jsme se strašně v sobotu svezli. I tak jsme chtěli pokračovat v neděli ráno, ale v neděli ráno se nám teda úplně nezadařilo, jako jo. To si musíme říct na rovinu, ale já byl takovej nějakej nemastnej, neslanej. Četl jsem to jak ponocnej. Jako asi ne, že by se podle toho nedalo jet, ale bylo to takový jako nic moc, prostě suchý. On zaříkal taky, že prostě nějak ještě chrápe tohle. No prostě byly 4 RZ-ty v neděli, byly 2, servis a 2. Ty první 2, prostě jsme si po nich řekli, ale umíme víc, víme, že tu jsme jeli víc a takhle ne, takže jdeme na ně, přidáme. Na těch posledních dvou jsme si naplácali do helem a prostě jsme zatáhli a frér, ty vole, tady všichni jezdí prostředním pruhem, vole, a my tady budeme stát jak buzíci, no tak to je pecka. No a prostě jsme se kousli. Honzovi to fakt šlo, ty poslední dvě vložky, já jsem se snažil mu to dávat co nejlíp umím, snad se to povedlo. A musím říct, že v cíli, když jsme viděli, že jsme toho cvrčka dali, on teda měl nějaký technický problémy ke konci, ale prostě to jsou závody. My jsme to pátý vybojovali, na startu jsme nevěděli, že bude mít technický problémy, ale jsme tak, že on pojede taky naplno. Takže o to jsme se posnažili, to se nám povedlo. Měli jsme tam jednou na mále, ale povedlo se, ustáli jsme to. Já jsem hrozně šťastný za to, že prostě Honza, jak umí v tom autě fungovat. Jo. Jak umí hlavou fungovat. To auto prostě pochopil to, jak to funguje, dokáže s tím jet. A
je strašně smutný, že prostě takovýhle lidi nemají prostě ty podmínky na to, aby mohli jet furt. Pojďte se, druhý závod v životě. Pátý místo absolutně. Na jedné vložce 0,56 za vedoucím Kopecky. Když to vemete výsledkově, na Barumce 7. místo v českém mistráku, na vedoucího jezdce ztráta 10 minut. Dobře, bylo tam víc kilometrů, když to skrouhnu na 160, uberu 3 RZ, třeba řekněme, tak to bude 9 minut jsme dostali. Teď jsme od toho samého výherce dostali jenom 3 minuty. Takže ten posun je tam prostě obrovský. A bylo to strašně vidět v tom autě, to bylo úplně jiná liga. Na té Barumce tam byl samozřejmě respekt, jak tady, tak na Barumce. Ale už to bylo, že jsme prostě věděli, co s tím, nebo ten Honza to věděl, co s tím, a jelo se. Prostě fakt se jelo, už to nebyla žádná sranda. Ale i tak víme, kde se dá víc. Honza ten si umí přiznat všechno. Se mi na něm hrozně líbí, že on řekne, no tak jsem jel na hovno. Ale ví to prostě, jo, nehledá žádný výmluvy, nic. A tohle já si hrozně vážím, prostě to je, takhle to má vypadat. Prostě když jedem na hovno, tak řekneme, že dnes nám jedem prostě na hovno, musíme přidat. Ale nebudem vymýšlet žádný sračky, že protože a tamhle ten má tohle, ne. Prostě tady dvě verze ty nám nešly, tak nám prostě nešly. Ale věděli jsme to, kousli jsme se a pak nám to prostě šlo. Takže fakt mám z toho vždycky z tohohle toho radost, z toho přístupu, ty je prostě skvělej. A nevím, teď se mi chce říct jedna taková věc, fakt na plnou hubu, ale nevím, jestli to je jako vhodný. Už na to kouká jako dost rozumných lidí tohle, já se snažím jako taky rozumně nějak přemýšlet tohle, ale úplně kdybych teď měl mluvit od srdce, tak kurva, najde se nějaký manažer, který tomu Honzovi nebo respektive nám jako posádce bude schopen ty závody řešit, nechá si z toho nějakou provizi a my budeme moc prostě na ty závody jenom se připravovat a dělat to, co musíme a závodit kurva naplno. Nenajde se někdo takovej, protože my prostě jsme neschopní na tohle. Já mám nějaký soukromí prostě, který nemůžu teď hodit na stranu, musím ho řešit, zabírá mi to spousta práce, pracovní věci. Když je řešit nebudu, tak chcípnu a na žádný závody jet nemůžu. Honza to má úplně stejně a jsme neschopní manažeři, jsme absolutně neschopní manažeři a nedokážeme sehnat peníze na sezónu. Nenajde se někdo, kdo by nám dělal manažera, sehnal na ty prachy na ty závody, my uděláme ty závody, jak nejlíp můžeme a prostě nechá si z toho provizi nebo prostě nějak se domluvíme, nikdo nechceme nic zadarmo. Ale prostě nenajde se někdo, kdo by nám s tímhle pomohl. Vidíte, a já troufám si říct, že jako posádka bychom na to měli, aby jsme prostě se připravovali, testovali, cvičili a tak dále a prostě udělali potom v tom závodě to maximum. Ale my prostě na to nemáme ty podmínky. My je dostaneme až od toho týmu, jako jsme dostali od Duck Racingu top class, nachystaný auto, ale prostě prachy vycucaný bůví odčet, je to zase na jeden, na dva závody ročně. Když jsme schopní zajet na jednorázově takhle, co asi budeme schopní zajíždět, když se tomu budeme věnovat fakt naplno? Hrozně by mě to zajímalo, já si myslím, že bychom na to prostě mohli mít, ale my prostě jsme neschopní manažeři a nedokážeme prostě dojít do těchto těch podmínek. Kdyby náhodou jste někdo chtěl se do toho přijít, nebyste někoho jakýho znal, kdybyste někdo do toho chtěl jít s náma, teď to potřebujeme, teď. Je to rozjetý, teď prostě je ta vhodná chvíle. Já nikoho jakýho bohužel neznám, mám i, řeknu na rovinu, po nějakých zkušenostech hodně nedůvěru, hodně lidí, ale prostě když to někdo bude myslet dobře a budeme mít společný cíl, věřím tomu, že to bude prostě pecka a společně to dokážeme. Ale my prostě nemáme to na tohleto vlohy, neumíme si to zařídit, řeknu to úplně na rovinu, jak to je. Jo? Je to smutný, dneska prostě musí být ten člověk manažer, když to chce dělat, a nebo ho musí mít. My to neumíme, my ho musíme mít, ale nikoho nemáme.
Byl bych hrozně rád, kdyby se povedlo někoho sehnat nebo nějakým způsobem to dotlačit k tomu, aby jsme se tomu mohli věnovat a dělat. Takže to je tohleto, to jsem chtěl fakt jako od srdce říct, protože usínám s pocitem takovým, že je mi hrozně líto. Podívejte se, rodina Talašů, jo? Já nechci tady mluvit za zádama, oni se na to učebou koukají, jsme se o tom jako bavili. Ale mě hrozně mrzí to, pojďte se, Kuba profík jezdí, brácha Honzy Kuba profík jezdí motokáry, jde mu to strašně. Jeho čtvrtý závod v životě, jo, třetí ve dvoukolkách, nebo v tom Peugeot Cupu, tohle zajel úplně, že nechápe. My jsme ho sledovali celý víkend z auta s Honzínem a úplně jsme čuměli, prostě je to fakt, rodina Talašů, to jsou závodníci prostě, který by neměli, z mýho pohledu, by neměli dělat nic jiného než závodit, dokud na to mají ten věk a ty, oni se s tím narodili prostě to. Kdybyste seděli na té sedačce, co jsem seděl já, abyste okamžitě pochopili to, co říkám, že to prostě, já usínám večer s pocitem s tím, že mi hrozně líto, že ty lidi nemůžou dělat jenom to, jo, fakt je mi to strašně líto, protože pokud by profesionální sportovec měl dělat tu svoji profesi, ten sport, tak tohle to jsou ty lidi, co by to měli dělat a nic jiného by dělat neměli prostě, tak já to vidím, přes to vlak nejede, jo, a teď ty věci okolo samozřejmě, to jsme si řekli před chvíli. Takže takhle to je. Je mi to hrozně líto. Zároveň vždycky, když mám tu možnost Talašovej Maje, jsou to úžasná rodina, tak prostě to jsou skvělý závody, absolutně skvělý. Jo, jeli jsme spolu závody, které dopadly na hovno, vyžrali jsme si sračky prostě, ale to k tomu patří taky, to k těm závodům prostě patří. Ale vždycky jdeme dál, prostě vždycky je potřeba jít dál a prostě ty kluci na to mají, je potřeba je podpořit. Já nevím, jak to jinak říct, je mi to hrozně líto, že takovýhle lidi nejsou podporovaný. Nebo o nich třeba nikdo neví, třeba se to někam dostane, budu velice rád. Medailí Šumava, nádherná soutěž jako taková. Ale číslo 10 nám zajišťuje většinou to, nebo jeli jsme s ním poprvé, ale nízký číslo vám většinou zajišťuje to, že nemáte ty problémy, že se zastavuje vložka a tohleto. Tentokrát se ani tak moc nebouralo, nám nestálo, kromě jedné vložky nám nestála žádná. Bylo to tím číslem, bylo to samozřejmě i sedmým pořadím v neděli, že jsme jeli před náma, nikdo neboural, nic nedělal. Tam to většinou vždycky funguje. A fungovalo to i tentokrát, fungovalo to skvěle. Jediný, kde jsme stáli, je, že se zdrželi historici, kteří jeli před náma. No. Jak říkal Vlčák, navolejovaná trať od těch plechovek, prostě co tam z každý druhý plechovky teče. Oni si říkají historici, některý jsou krásný, ale některý jsou fakt plechovky, z kterých teče volej, že opravdu by se do toho bál člověk sednout, to se na mě nezlobte, jako to já kolikrát čumím, že to projde technickou, jako opravdu čumím. Ale zároveň říkám, jsou tam i skvosty nádherný, naleštěný, to neříkám nic. To musí být asi obrovská rána, už tady stojím půl hodiny a už tam jedou pátý fízlové a druhá sanitka, takže to tady nevím, jak dlouho tady budem u Berouna. Mám být 6 hodin v Praze, no, tak už mám půl hodiny zpoždění teď. No a já prostě nemám slov k tomu víkendu, je to úžasně uspořádaná soutěž, jako jak ty vložky navazujou na sebe a jak jsou krásný a jak se na nich člověk svéz a tohle to všechno dohromady fungovalo úplně skvěle. To bylo jedním slovem nádhera, opravdu i bylo počasí, takže ta soutěž se vyvedla díky podle plně počasí, přišlo i mraky lidí, který řekněme si na rovinu, když je prostě hnusno, mokro, tohle, tak radši zůstanou doma, já to chápu. Ale i tak se mi zdá poslední dobou, řeknu svůj názor, že ten motorsport jakoby divácky jde nahoru, že chodí víc a víc lidí. A jsem za to hrozně šťastný. Nedávný roky byly taková stagnace, nebo prostě děli se nějaký, jakože to moc lidí nebylo, nebo nebylo to, jako, já nevím, jak to říct, no prostě mi to přišlo takový zašlý. Ale jde to podle mě k závod od závodu nahoru. Na Kopní bylo mraky lidí, i jsem se bavil teď, myslím, s Péťou Minářovou, že tam, že se s tím souhlasila, nebo ta to dokonce sama říkala. Na Šumavě myslím si to samý, jo?
na Valašce si myslím taky bylo dost lidí. A jde to podle mě, ten trend jde nahoru, zaplať pámbu, zaplať pámbu. Je to i o tom, že je to víc v televizi. Nechci rejpat do televize Nova, ale zaplať pámbu to začne dělat dobře. A propagujou ten sport, to si řekněme na rovinu. Hyenismus jim ve zprávách kdysi šel, teď dělají motorsport magazín, nebo ne, prostě dělají pořád český motorsport a díky tomu je ten sport zase dál sledovaný. Zaplať pámbu, že to dělají. Všichni, kdo to dělají, všichni, kdo dělají fotky, videa, sestry, všichni ten sport propagujou. Zaplať pámbu, že to dělají. A je to úžasný ty lidi tam vidět, my jsme měli tolik mraky fanoušků a chci vám poděkovat za to. Wow, jako wow. Řeknu vám, co se dělo ve stopce poslední RZ-ty. Šli jsme se slíkat za stopkou asi půl kilometru. Já úplně mráz po zádech, rozbrečel jsem se v autě, takhle mi kápli tři slzy, Honza už byl venku, slíkal se. Já jsem prostě doma zůstal dřevěnej sedět, sundal jsem si helmu a kde jsem se smál a tekly mi slzy, jak jsem byl šťastný za to, jak jsem se svéz, jak nám to prostě vyšlo. Přesně ten pocit, proč ty závody děláme, přesně to se dostavilo a bylo mi absolutně, úplně jsem byl na mráčku, úplně skvěle mi bylo a tohle chci zažívat, tohle to chci zažívat a chtěl bych to zažívat s tím Honzou, protože vím, že to máme úplně stejně. Honza byl taky úplně šťastný, objímali jsme se v cíli, to běžně neděláme a prostě bylo to jedním slovem wow, jedno velký wow. Chci poděkovat pořadatelu, ta skladba prostě ještě jednou říkám, bylo to skvěle vymyšlený. Já bych dokázal tenhle víkend ujet z vosto ostrých navíc prostě. Ano, byl jsem strašně unavený, pondělek jsem celý jako na půl prochrápal za jízdy, ale mě to tak bavilo, já bych týden mohl tam jezdit prostě. A to auto technicky, já jsem jakoby po Barumce byl takovej, že to je rychlý a že to je nebezpečný, ale jak oni jedou ty vepředu, to nechápu a tohle. Čím jsme jeli rychlejc a čím víc to měl ten Honza v ruce, já jsem se cítil bezpečnějc. Paradox jako bláze. Ale čím rychlejc, čím pozdějiš na brzdy, čím rychlejc jsme projížděli zatáčky, že já jsem si kolikrát říkal, tyhle, vyjde to naplno, bude to držet, neujede ta prdel. A ono tam ještě byla rezerva. Já jsem to, on mě ten Honza dokonce posunul za ten víkend tím autem někam úplně jinam, dál zase ten práh té rychlosti. A mě to v tu chvíli jakoby přecvaklo na další level a přestal jsem se jakoby bát, že se, ne, já se nikdy nebojím, jako jestli něco stane, já s tím stejně nic neudělám, takže já tam můžu sedět a můžu se bát, nebát, je to jedno, takže se nebojím, když už tenhle, ty musíš na ten pocit si přijít, že s tím nic neuděláš a v tu chvíli se není čeho bát. Ale to stejně dopadne tak, jak to dopadne, ty to neovlivníš. Ale já jsem se, čím měl rychlejc, a čím víc to měl v ruce, tak tím prostě já jsem si byl jistější i a nebál jsem se vůbec ničeho, absolutně ničeho. A naopak jsem začal vnímat, že to ještě rychleji jde. Jak jsem si na Barunce kolikrát říkal, to je nesmysl jet rychleji, tak jsem teď začal říkat, že ještě vím, kde to jde. Začal jsem si všímat toho, že to auto to umí, že to zvládne. A když ten jezdec to s tím udělá správně, tak to prostě je úplně, to nechápu. Technicky zase, co to všechno dokáže, ale nebo neuměl bych to, ale prostě takhle, když na to někdo má, to je prostě paráda, to prostě je úžasný, to je úžasný a vím, že to víc jde, vím, že to jde a vím, že to jde řídit, prostě normálně to jde víc a ještě to řídit. Žádnej jako hrana to bude, ale nebude to nikde, že nevíš, co to udělá, prostě budeš vědět, co to udělá, to je úžasný, ty auta jsou vymyšlený, to je neuvěřitelný. Si nedokážu představit, kdybych se jednou svez nějakým top světovým jezdcem, který jede s VRCčkem na 100%. To musí být něco neuvěřitelného, absolutně, jako to prostě musí být parád. Ale právě o to víc nás to baví, všechno nám prostě funguje a o to víc bychom chtěli jet. Prostě. Kdo jiný by ten sport měl dělat, když člověk, který se proto kurva takhle narodil? Kdo jiný by to měl dělat? Nikdo jiný by to dělat neměl. Neměl, to měl dělat tyhle lidi a tyhle lidi, do nich by se měli sypat kurva prachy, aby tyhle lidi jeli a ukazovali tyhle ty top výkony. Aby ty fanoušci, já toho měl plný telefon a všeho.
jo. A prostě byli jsme vidět, tak mi neříkejte, že když nám na to někdo dáte peníze, že nebudete vidět s náma, budete vidět s náma prostě. Všechny všude, kde budeme vidět, tak budete vidět vy. Potom neuvěřitelná atmosféra úplně, že wow, jako wow, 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 wow. Ano, byl Honza doma, byly úseky, který znal, ale zároveň půl soutěže tam nejezdíš denně. Tam jako on tam nemá potřebu jezdit, to prostě měl normálně na rozpis. Jako nejel, že by to tam měl naježděný, absolutně. Ale prostě měli jsme to i dobře napsaný, z mý pohledu to se dělo jako za jízdy. Se omlouvám, už mám plný ripeto. Ani se to nehlo, ani od centiák. Šumava nádherná, co vám mám říct? Pojďme znova, to samý. Děkujeme vám všem moc fanouškům, všem, co jste nás podpořili, dali na to peníze, co jste byli na testu, svezli se, zaplatili. Díky všem moc. Chceme jezd dál. Pomozte nám nějak, já nevím, já teď musíme dělat všechno možné. Jestli máte někdo možnost, jestli chcete někdo se chopit manažerování, pojďte, uděláme to, nikdo nebude škodný. My chceme jenom jezdit, my nic jiného nechceme. Jo? Já celý život říkám, peníze budou, mi nebude. Já nepotřebuju jezdit v Mercedesu a ležet doma na zlatém kanapě. Já budu chrápat ve škarpě na závodech, ale potřebuji jezdit ty závody. Prostě. Taková byla Šumava. Bylo za mnou spousta lidí, sledujete hovory auta. Jsem z toho nadšený, jsem překvapený. Díky moc. Doufám, že jsem vám udělal si nějaký hezký sestřih. Je pravda, že zapomínám natáčet. Prostě já si to užívám, žiju tím. V tu chvíli vás nenapadne ten telefon vzít a natočit, takže mohlo by být třeba o půlku záběru zase jin, hezčích víc, konkrétnějších. Prostě já to žiju a telefon není moje úplně jako... Nemám ho furt v ruce, jo? Na těch závodech už vůbec ne, tam já 13krát počítám jedna a jedna, aby jsem se nesplet a takhle. Ale ta fanouškovská prostě byla obrovská tentokrát. A díky moc všem, co se koukáte. Chtěl bych jednu věc. Odebírejte kanál youtube.com/malinkejtom. Cpu tam onboardy, cpu tam zajímavé věci. Chtěl bych tam ještě cpát nějaké věci. Čím víc tam bude sledujících, tím hlavně vy se to dozvíte, že něco nového, přijde vám notiska, nemusíte na to čekat. A já budu mít další prostor. Kdyby mi z toho nakonec YouTube měl dávat nějaký prachy, tak to můžu ve finále natáčet. Na SG kameru můžu poprosit kluky, můžem z toho dělat krásný videa. Ale musí to mít prostě ještě sledovanou, musí to jít nahoru. Já vím, že to jde, jde to skvěle, jde to super, já vám všem děkuju. Ale spousta lidí ještě ani o tom neví, spousta lidí by se na to rádi dívala. Pojďte, sdílejte to, odebírejte kanál, sdílejte kanál. Budu hrozně rád, budu to dál dělat. Teď jsem musel poprosit člověka, aby mi pomohl s Facebookem. Vidíte, že tam naskakují různý věci, já na to nemám čas. Tak už jsem musel poprosit člověka, který mi dlužil peníze, tak si je tímhle odpracuje zase. Takže já bych to jinak nestíhal, já bych ani ty hovory s auta nesestříhal. Jo? Teď to bude stříhat von. Takže snažím se. Nicméně. Byl třetí víkend závodní, teď bude čtvrtý, jedu s Vénou, startovní číslo 37 na Podorlický rally. Jedeme se sklouznout, Véna nový gumy, naladěná Škoda 120S, jdeme na to, bude to pecka. Týden potom Krumlov. Jsme rozjetý, jdeme na to. Já jsem teda tak rozjetý, že už jsem z toho unavený. Ale bude dobrý, to dáme. Vidíme se o víkendu na Podorlické a pak zase další hovory z auta. Doufám, že jsem zapomněl jenom na 13 věcí a ne na 130, jako vždycky. Mějte se krásně, podporujte Talaše, jak Jakuba, tak Honzu, jsou to střelci neuvěřitelní, ale mají to v paži, závodníci jako blázen. Díky moc, že sledujete, posílejte dál, já to jdu poslat, ať se to může vydat. Ciao.